Na skále tam opuštěná smutná sosna stojí. Ve větru se chvěje zimou, nemá žádné chvojí. Tak už to ty, sosno, jsem jdu odpočinout a ty víš, žál mi ani se nevožeru z toho. Všimnul jsem se k tomu Jardovi, že se zapolijou lejtka ještě ve 40. Fakt, jo. Vole, to jsem nějak přehlí. Jasně, že jo, teď na to koukám. Se mu zapalujou lejtka, blázne. Za to dám ruku do ohně, člověče. Mám jednu ruku pouhou. Co to hraješ, ty? Pane.